Tuhle zábavu vám přináší Bonton Film. Jo. Prima uvádí Janu Jenečkovou komedii Štěpána Tůmy a Jiřího Tůmy Dívka od vedle. Píše se rok 2024. Tak tu žije slavný pražský detektiv Brett Havel, který má za úkol vyřešit tajemství tvý sousedství. Na jaře vzbudí se a vyběhnou ven, půl roku trvá tam polární den. Když sněhu napadne nad kotníky, hrávají z medvědy na četníky. Medvědi těžko jsou poražení, neboť medvědy. Dobrý kafe. Nechcete dělat něco jiného? Ahoj. Jana Jenečková, Štěpán Tůma, Vladimír Buchorní, Eva Vodková, Natálie Kadlecová, Bára Štáková, Jiří Lábus, Pavla Rejsková a další. Ty mohou jim dívat každý den. Nepovědění. Na zdraví. Pena, Štěpán Tůma, Uba, Jasop Uhlíř, kamera, Vási Kuska. Reže, Jiří Tůma. Vyrobila AS, vyrobila Prima, studio Montonsen v roce 2024.